Proměnlivé počasí přináší proměnlivou dopravní situaci, ale jsou i takové věci, které se nemění. A na obojí se podíváme v dnešním Expressu. Nehodové dny na české železnici pokračují. Minulý týden došlo k nehodě na pražském hlavním nádraží. Ke srážce došlo těsně před Vinohradským tunelem. Jednotka City Elephant, která obsluhovala osobní vlak z Prahy do Říčan, se srazila s lokomotivou, která byla v tu chvíli v posunovací činnosti. Vzniklou škodou jde o jednu z nejdražších nehod letošního roku. Odhadovaná škoda na jednotce 471 je 100 milionů korun, jelikož došlo k poškození vozové skříně na dvou vozech jednotky. Při nehodě byly z 30 cestujících 3 lehce zraněni. Pravděpodobnou příčinou je projetí návěsti Stůj strojvedoucím Elefantu. Dopravní podnik města Hradce Králové a banka ČSOB řeší problémy s placením jízdného platebními kartami. Systém totiž platby nezaúčtoval a nyní je cestujícím strhává z účtu naráz. Podle dopravního podniku je chyba u banky ČSOB, která bankovní spojení zajišťuje. Ta problém přiznala s tím, že chyba se stala u jejího dodavatele. Někteří cestující dokonce uvádí, že jim byla z účtu naráz stržena větší částka, například 250 korun za 25 korunovou jízdenku. ČSOB dopravnímu podniku sdělila, že garantuje narovnání veškerých chyb v co nejkratším čase. Letos se však v České republice nejedná o první případ, kdy drahá technologie na nákup jízdného platební kartou vypoví svou službu. Zvířecí flotila Českých drah bude zase o něco početnější. V příští týdnech vyrazí do provozu zbývající počet lišek, tedy jednotek řady 847. Nyní již delší dobu podstupují nástrahy ostrého provozu ve Středočeském kraji. Nyní ale krom linek S6 v trase Praha, Rudná u Prahy, Beroun a S75 v trase Beroun, Rakovník vyjedou i jinde. Cestující se na ně mohou těšit na Plzeňsku, Pardubicku, Královéhradecku či na Vysočině. Z redakce přejeme jednotkám hodně najetých kilometrů ve službách Českých drah a větší spolehlivost než například pražských trolejbusů, jmenovitě těch pro linku 58 firmy SOR, u který nyní evidujeme i situace, kdy na 14 pořadích této linky jezdí i méně než 5 trolejbusů. Ve spolupráci s organizací ROPIT, městskou části Praha 6 a dalšími vás srdečně zveme na oslavu 76. narozenin smyčky Dlabačov. Ta bude mít možnost svou narozeninovou oslavu prožít v neděli 23.6. Těšit se můžete na doprovodný program na místě, jízdy historickou tramvají po okolí a mnohé další. Zároveň připomínáme, že stále máte možnost na e-shopu e-doprava zakoupit naše metrobusí trička. Navíc se slovým kódem METROBUS máte 5% slevu na celý nákup. Čau, tady Dan, zdravím vás z průběhu střihu a můžete si všimnout, že už i já stříhám tady v tričku Metrobusu a musím říct, že s tímhle tričkem to jde fakt skvěle, tak si pořiďte taky. Loni v listopadu po 10měsíční rekonstrukci otevřená stanice metra linky A Jiřího z Poděbrad zůstane bez reklam. Dopravní podniky sice vázal smlouvou na poskytnutí prostoru reklamní agentuře a má od nich za to nemalé příjmy. Nicméně došlo ke shodě všech zainteresovaných subjektů, tedy dopravního podniku hlavního města Prahy, architektů stanice i reklamní agentury, a k podepsání dodatku ke smlouvě, který zaručuje, že všechny prostory stanice zůstanou bez reklamního využití. Doplníme však, že tento krok má za následek kompenzaci reklamního prostoru na jiných místech. Výrobce Škoda Electric převzal firmu Cegelec. Krom monopolu získal i know-how. Škoda Electric se tak stává jediným akcionářem pražské společnosti Cegelec, která byla od roku 2010 součástí francouzské skupiny Vinci Engineers. Ta se firmu zabývající se modernizacemi prostředků hromadné dopravy a výrobou elektrických výzbrojí snažila odprodat v minulosti již opakovaně, nebo svým zaměřením nezapadala do struktury dalších společností v rámci skupiny, níž přitom pod identickým názvem i identickým logem, tedy Cegelec, figurovaly další subjekty. Trolejbusový trh tak přišel o jednoho minimálně strategického konkurenta. Rakouský alternativní železniční dopravce Westbahn se rozhodl i přes problémy se stavem německé železniční infrastruktury, zvláště v oblasti zpoždění, posílit svou přítomnost na německém trhu. Od prosincové změny jízdních řádů nabídl zatím dva páry spojů z Vídně až do Stuttgartu. Půjde o prodloužení dosavadních spojů končících v Mnichově. Westbahn aktuálně do Mnichova jezdí 5x denně. Loni toto spojení využilo 300 000 cestujících. Během 2 let tento objem chce zdvojnásobit. Celkem v loni Westbahnem jalo 7,7 milionů lidí. Radnice Prahy 8 požaduje po pražském magistrátu zahájení řízení EIA, posuzující vliv staveb na životní prostředí pro zamýšlený tramvajový most z Podbaby do Troje. V
se zjistit, zda je možné tramvajovou trať a most vůbec vystavět. Vedení městské části rovněž vyzývá, aby Praha dočasně zavedla autobusovou linku spojující dvě městské části Tulem Blanka. Výzvu minulý týden schválili zastupitelé. Tramvaj spod Baby bude vyžadovat nový most přes Vltavu a téměř kilometrový ražený tunel ve skále nahoru do Bohnic. Právě posudek EIA se může stát pro zamýšlený most osudným. Právě ten totiž udělil definitivní stopku stavbě lanové dráhy, kterou má nyní tramvajová trať nahradit. Ministerstvo dopravy připravilo novelu zákona o silniční dopravě, která může výrazně změnit způsob cestování, zejména v méně osídlených oblastech. Materiál řeší tzv. Poptávkovou dopravu, která v Česku začíná zatím vznikat spíše živelným způsobem, bez opory v zákoně. V Česku tento model prosazuje hlavně společnost Citya, která provozuje takovou službu například v Říčanech či nově například i na Svitavsku. Podle šéfa této firmy má u nás téměř polovina populace špatnou dopravní dostupnost. Českokrumlovský most doktora Edvarda Beneše se začne rekonstruovat 1. září a práce na něm potrvají 6 měsíců. Po celou dobu uzavírky bude ale o několik metrů níže po proudu Vltavy vystavěno mostní provizorium. Tento most je jednou ze tří přístupových cest do historického centra města. Město vybralo zhotovitele sdružení firm NP Roads a Renault Šumava. Stavba vyjde na 40,5 milionu korun. Pokud je vám rekonstruovaný most povědomý, znáte ho z našeho metrobusího filmu. Končí nám květen a s ním se pomalu rozjíždí mnoho krátkodobých výluk. Těch dlouhodobější jsou stále uzavřeny tratě u Masarykova nádraží a na Pankráci. A u vlaků nás pak čeká další omezení na trati údolím Berounky do Berouna. Naopak se po několika měsících otevírá posáza v Pacifik z Čerče do Zruče nad Sázavou. A stálící jsou výluky na Libeňském, Železničním a nebo Barandovském mostě. A to už je z dnešního Expressu všechno. Závěrem bych chtěl říct, že pokud se vám zdá, že si z něj poslední dobou dělám takový svůj menší monopol, máte pravdu. Z letošních 11 jsem jich 5 moderoval. Já tímto ale vyzývám na souboj kohokoliv z redakce. Pokud je tady někdo, kdo chce tento počet překonat, máte k tomu jedinečnou příležitost. A to už třeba za 14 dní u dalšího Expressu.